Ahojte, zdraví vás Mama Bet. Já vždycky to Mama Bet. Už si ze mě děláte i srandu na Instagramu, jak to říkám. No nic, vítám vás u vlogu. Jedu vám ukázat, teď jdu nakupovat ještě dárky, tak vám ukážu, jaký tady máme krásný krám. Je to jakoby hračkářství, teď nevím, jak se to hračkářství jmenuje. A je to fakt velký a mají tam pěkný hračky. Já to zakoptávám. Jinak tady máme Sofinečku moji krásnou. Tak až budeme tam, tak já se vám ozvu. Takže Šofíkem, udělej tam ahoj. Udělej ahoj. Udělej papa. No, jdeme jít dát do kočárku a ukážu vám, jak to vypadá vevnitř. Tak už jsme tady, tohle je to hračkářství, jak jsem vám o tom říkala. Jinak vypadá to tady asi takhle nějak. Tamhle je TK Max, tam půjdeme taky. A tady Argos. Tak, teď Sofinku dáváme spinkat, abyste měli klid na to. A až budeme vevnitř, tak vám to zase ukážu. Tak jdeme dovnitř. Aha. Co je? Jo, to je exit, ty vole, tady musíme. A já ještě, co je? Tak, tady vemu košík. By nám nevynadali. Ale to ne, že natáčím. Koukej, tady ten Harry Potter. Koukejte se, lidi. Tady máte tu čepici. A koukejte, jo, to zmáčkneš. To asi neslyšíte. Jinak jsou tady paňáčci. Nádhera prostě. Tady máte všechno od Robloxu. Tady je Roblox, Minecraft. Tady, kdo je milovník v wrestlingu, což byl Dominik, tak tady mají tolik hraček. Jinak tady je co? Tyhle ty hračky neznám. Ha, hele, Fortnite. Tady máte milovníci Fortniteu. Tady jsou pop. Celá ta řada. Tady je Ninjago, Minecraft. Takže tak. Něco i pro holky tady ukážu. Protože i holky na nás koukají. Tady lidi na mě koukají. Podívejte se, že jsem nějaký magor, že tady natáčím. Tady měli mini. Podívejte se, jaký tady jsou kuchyňky pro ty holčičky, bože můj, žehlící prkno. Tady nějaký blázni, co jsou blázni jako já do Mickey Mouse, jo. Vidíte to? Tady kabelka. Peppa Pig. Koukejte se, lidi, motorka, auto, to je něco krásného. Škoda, že Sofinka z toho ještě nemá radost, podívejte se, jo, tady i nemocniční. Tak, já mám nakoupený dárky a teď se půjdem podívat tady do TK Maxu, tak se vám potom zase ozvu. Tak, šli jsme si na kosty. Dáme si nějakou vánoční kávičku, Sofinka už usíná. A pak půjdeme do toho TK Maxu, potřebujeme uspat malou. Tak, teď jsme si dali karamelový latečko, kostíčkovi. No a Sofinka samozřejmě nespínká, Sofinka blečela. Takže musíme počkat, až nám usne, aby se měli klid nakupovat. Vy, lásko, ale žitky nám to nevadí. My Sofinku milujeme, veď? No. Tak se ozvu potom. Takže lidičky, tady Mama Bet hledá. Tak. Jsem ve svým živlu. Ano, jsme v TK Maxu. Já vám to tady ukážu. Takhle nějak to tady vypadá.
Tady Sofinka pomáhá babičce hledat. Tato, co tam je? Bereme tady to? Tato, vybereme tady to? Jo? Tata, koupíme tátovi? Tátovi koupíš? Jo? Jo? Nebo se ti líbí tady jinak? Ukaž, jaký líbí. Tak takový bereme tátovi. Jo, Sofie? Tak já už jsem doma, je 15:30, takže já to tady ukončím, protože teď už stejně nebudu jakoby dělat už asi nic, možná jenom jakože si poklidím, jenom co tu jsem přišla, samozřejmě kluci tady zase udělali čurbes, takže já si tady jenom poklidím a chci se s váma rozloučit. Doufám, že se vám vlog líbil, doufám, že jste si ho užili a mějte se krásně. Čaute.